Takže ty už máš ten nový foťák, vypadá dobře. Stejnej. Jo. No, nic není slyšet, zkrátka prostě nic není slyšet. Dalšího vlogu, už je to třetí tady z té série, kde jsme tady v tomhle složení Adam, Kuba a Oli, tak celkově. Ukaž to. Mňau. Tady je život na zíčku dvě. Já jsem to neviděla, ale. Kolik tě je? 21. Minulý rok jsem byl na úžasně. Oli, ty jsi to viděla? A kolik tě je? Tady je něco špatně. Co kouká? Co má ani... prosím vás, podfukářky. Jo, podfukářky. Na tom jsme byli v kině, no. Jsme byli dobrý. Když bylo venku 36 stupňů, a šli jsme se do kina ochladit. A tam nebyla klimatizace. Zrovna zase mamka mi říkala, proč není doktor? Třeba co bych dělal, abych tady preparoval lidi. Protože jako kůla poukáta života jiných mazlí. Život tajných mazlí. Za to bylo. Jinak králíčkový Petr. Na čem jsi byla na dětským posledně? Úžasňákovi, ne? Králíčka Petra jsem viděla v letadle, jsem si to pustila. Jsme dojedli a už můžeme vyrazit na cestu. Ty jsi tam mačka. Ale jako tady máme jako, že OK party, víš co jedeš. Ale Oli, která je stejně vysoká jak já, tak ji tady Adam šikanuje. Myslím, že jeho bolí tady noha. Tady je Labe. Řekněte něco vtipného. Ticho. Tak jo, slyší nám to ta? Já tam nemám vlastně tak já. Běž doprava, teď tam je úplně mezera. Ještě pět, motorka. Teď tam je mezera, šoupu. Počkej, když už jsem natočila ten úvod. Tak vítejte znova. A dneska vás vememe do... dalšího obchoďáku. K nám na chatu. Oli, vole, občas něco promluví a rovnou si přivlastní celou chatu, ty vole. Super, jdeme. Nebo Anička ukradla Adamovi baterku. Já říkám, že jí máš ty. Adam, ježiš, to bych ti asi řekla, bych někde... Kámo, já nemám, já mám... Tady jsem povolila propiska. Adam mi ukradl moji fejkovou baterku a teď ne, ne, kámo, my jsme jak Justin Bieber a ta Taylor, vole, jak na sebe hází, že se navzájem bullyingoval. Bez slevy. Jdeš? Dvě. Pan tady šel zkontrolovat, tak... A Jakubu teď předvádí. To je předběl. Vzadu je ta kamera! Kamo! Hello, dorazili jsme do Děčína na místní zámek, na kterém jsem ještě v životě nikdy nebyla. Koukli bysme tam to auto na... Jdem, Kubi, pojď. Koukli bysme se ze zhora, ale zpátky. Že? Mě prostě štve, když prostě něco jde a někdo dá ceduly a tak sem se nebude moct. To je zákon, víš, tak se tomu říká, kámo. Oli, taky se nestěžili. Ne, tak vy děláte společnost, tak... Vidíš, to ty, to ty bys nikdy neřekl. Taky bych byl rád, kdybyste dělali. Ach jo. Děničko, ještě tebe, pojď. Jo, máš to. Ale hezké. Hezký, podívej. A tady bychom autem nepřijeli, že jo? No, jak ten krásný Děčín je. Podívej tady. Bang. Člověk 10 sekund dělá Insta stories. A gul. A mě najednou. Ty vole někde. Zamávej jako královna. Pápa. Pápa. Co? Paní Švěcová už. Se těším na chatičku. Tak co, zvoní na cinkání je, tak už se zacinkáme a už jdeme. Kubo, stezka odvahy. Jak je to, ať žijí duchové? A co když tu je? Neexistuje. 3, 4. If I can have you. Na oko cesta, jako žádná zesta, roubená je stromama, stromama. To říkám. A co ta bílá paní? No ta tam je taky někde. Jo, to je tahle ta písnička. Ano. Aha. Budíku. Je houbačka. Je. Tak. Fuck this shit, I'm out.
tam je hezká lavička. No tak už jdeme. Yeah. Je hezká. Mm-hmm. Toulky po Děčíně, prosím vás. Máte tady krásnou, neúplně rozkvetlou zahradu. Vstup je 20 korun na dospělého a 10 korun na dítě. Nevím, do kolika je dítě, asi do 15. Metru. No pro televizi musí být. Vracím slova do studia. Dobrý večera. Ordinace začíná za 20 minut. Ordinace v růžové zahradě. Yeah. Ten je hezký. Ať to bude. Hej, otevři to. Hele, Adame, tady máš svoji princeznu. Koupání. Máte ty plavky. Takže už jsme tady v tom vnitrobloku. Ale zatancuješ v tom vlogu, něco děláš. Tak nic moc brzo. Tak šmejděníčko, šmejdění, co je kde? Je, ty růžičky jsou taky krásný. To je hezký! Ty zvířátka z toho něčeho, nevím čeho. Tady probíhá, jak se to jmenuje, to je v mojí... Vydávání nákupu a ty se ho neúčastníš? Jo, to tady přesně probíhá. My jsme tady s Aďou po čtvrtý, my jsme tady čtvrtým rokem spolu, což je docela šílený, od roku 2016. To je 4 roky. That's fucking insane. A poprvé jsme se tady málem zabili. One type of person. And the other one. Kuchy lidí na chatě. Kámo, ale uklízet to bude kdo? Ne, teď jsme tady vysávali. Ne asi. Tak si dáš do trička, že? Zamotáš? Je v Austrálii ty? Mršky. Adame. Krokodýl. Ne krokodýl, je takový to. Jak jsi to může... A co tady s tím? Aďo. Vypadáte hezky, když spíte. Krásně. Strašně. Hey Siri, what's the weather like in Prague? Hej, víte, kde jsme byli loni? Úplně na tom stejném místě, přesně před rokem, ale jenom tady s Áďou. Kvůli lechtání jsme se my s Adamem v životě historicky pohádali, tady na chatě. A to jako, že mi dala facku a to byl konec. A to jsme se nebavili asi třeba týden. Potom to pokračovalo tak, že jsme tady jezdili každý rok, nic. A potom jsme měli pauzu rok. And here we are. A víš, co se tady, Kubo, natáčelo? Nevíš. Narnie. Aha. Jo, na té bráně. Jo, to jsem věděl. On ví všechno. Já čekám vždycky, že něco hitnu a on to nebude vědět. Ty vole, víš. Přesně před rokem, dneska je prvního, byli jsme tady 2. července 2. Oh shit. Jo, se hel tu klíšťata. Ahoj všichni. Pokračujeme, vrátili jsme se domů z naší procházky a jdeme točit. Kuchyňskou show. Aďa jde vařit. No tak dobře, takže let's do this. Adam je kuchař, připravil si tady mlíko, tady si představte tady sýr, tady je smetana. Není to prosím vás reklama, jo? Tady je mlíko, česnek, ten taky nemáme značkový. Jsem jediný, kdo říká. Napište do komentářů, kdo říká cibul a kdo je normální. A my to tady pak po sobě uklidíme, přísaháme. Tak doufám, že nevěřila. Tak už se točí ty videa, takový ty omlouvací, takový, jdu na kraj cibule a pak dělají. Já si vám taky omlouvám, já to takhle nemyslel. No, a teď já. Tak Ole, za chvilku jsi na řadě ty, tak se to nikomu už nechce dělat. Chtěla, abych byla dobrá kuchařka. Aha. Kdo říkal? Já. Počkej, světlo, běž dál. Počkej. Vidíš? Počkej, jak já vlastně, co tady mám zjít? Dobrý. No, máme to. Ježíši Kriste. Pšt. Paničko, pane bože. Já vím, že jste to měl takhle, jenomže to koukej. Tady to ukazovala šipka, tak jsem udělala tak. Vole, kámo. No, šup, no to jsem dělala. A šup.
No teď jo. A teďka to expozneš takhle. No teď koukej, a takhle. Koukej, teď to a já to, podívej se, jak já to mám krásně otevřený. No teď já taky. Okay. Tohle to uděláme, už to musíme odstavit, teďka nekraj. A sakra, drama. Pane bože. Už umím taky, ne. Pořádně to zamíkej, Aničko. Doufám, že podle tady toho nikdo nebude vařit. Jo, no. Koukal na ten MasterChef Kids v Americe. To je MasterChef Kids? Jo, 10letý děti, nevím, vole, já si do dneška nenamažu ani rohlík. Tak jsme to spálili. Jo, to víš, a vidím, že jsi to chtěl udělat celý sám, co, frére. Tak prosím pěkně, teď mám tady skoro... Můžeš tady to hlídat zase? Tady, tyjo, máme potopu, protože jsem říkal, Oli, dej to prosím tě plný. Vím, že tady je plný, ukaž to. Plný je prosím pěkně tady, nemá. To měla tady. A Oli to měla plný, jak už je vrchovatý, tak z toho ta bubly, z toho vybubla vody, no. Pojďte se o sebe a svůj chalupu, já bych se bál. No to už je hotový, to už je finý to, že jo. A jedeš. No celý to tam vylejne. Holky. No. No já nevím, jak chutná ten originál, tak no, nemám právě. Si porovnávat. Je, my jsme jak... Když je člověk nemocnej, tak takhle tu... Jo, to inhaluješ, no. Vincentku? Já myslím, že třeba Hřmánek nebo tak. No, Vincent. Když je to na rýmu. Já taky Hřmánek. Tak jo, tak cheers. Tak jak to chutná. Dobrý? No, až se vypne kamera, tak to bylo Tak počkej. Ne, fakt dobrý. Dobré ráno vám taky. Podívejte, co jsi Adam udělal v roce. Nevím, s kým jsi tam byl na tý postavě. No, co jsi dělal? Jsi beberka nějaká tam. Jsi na Americe. Já ne, to jsem. Tak my jdeme dneska na výlet. Adam tady zase všechny nás šikanuje. To je strašný, prostě. Kdo bere batoh? Kdo má plný batoh? Všem bere mikiny? Všem bere pití? Kdo vám udělal pití? Yes! Jdeme na výlet do soutězek, tady v Hřensku. Pojedeme lodičkou. Říkám, paní Šumcová, já to uvidíte. Co? Že ten batoh budu muset hned v první zatáčce brát já. A teďka? Neušli jsme ani kolik, 50 jednu metrů. Ani jednu zatáčku. Ani jednu zatáčku a už to dnes. Už jsme dole, juhu! Dáváme ze soutězek na Pravčickou bránu a jízdenka na autobus na vláček stála 75 korun. Jízda autobusem stála 3 koruny. Krátkonohá versus dlouhonohý. Nás tady pán pustil zadarmo. Studenti to tady mají, prosím vás, za 25 korun. Což je jako fakt levný na to, co vidíte. A jinde, v zahraničí, byste za to zaplatili šílenou. Šílenou, to víc, kámo. To ale víc. Ono ve finále, když se tak vezmeš, tak nejkrásnější cestování je doma. U nás v Česku. Máme po krásném dní a procházce na uchozeno 17 km a 41 nebo pater. A teď už si jdeme jenom opít pušty. Zítra bude taky zajímavý den. Čekají mě zase nový vlasy a potom pojedeme asi Káďovi do bazénu. A jestli to budu ještě točit, to uvidíme teď. Čus!